určitě dost času. Teď má čas také Windheim, zpracovává si balon, Windheim šanci a dává gól! Na konci čtvrté minuty zavěšeno pod horní tyč a Sparta trestá hned první zaváhání domácích. Uvidíme, zda hlavní rozhodčí Pavel Franěk ve spolupráci s kolegou u videa Zbyňkem Proskem posvětí regulérnost gólu. Zkoumat budou nejenom offside, ale i možnost hraní rukou. Trefeno to bylo naprosto dokonale kolem hlavy brankáře. Perfektní přihrávka Davida Lišky, tady Brno hodně špatně přečetlo to nové spartianské rozestavení a Andreas Windheim, jehož velkou silou je právě podpora ofenzívy, se dostal do volného prostoru. Jedním dotekem si balón připravil, druhým ho báječně trefil přímo pod víko. Znovu ale Hanousek ve spolupráci s Dočkalem. A tenhle centr už projde na Windheima. Krejčí a po něm Štětina. To je šance pro Juliše a je to gól. Praporec zůstává dole. Sparta se v 11. minutě raduje z dvoubrankového náskoku. Z těchto obrázků to skutečně vypadá, že všechno bylo v pořádku. A Juliš potvrzuje, že si z Olomouce z hostování přibalil chladnokrevnost v zakončení. Ve 12 zápasech tam nasázel 8 gólů. Zbrojovky v defenzivě, což teď potvrdíme. Další chyba a 3 Spartané jdou na jednoho brněnského hráče. Velká možnost na zvýšení náskoku a spartianská efektivita pokračuje dál. Bořek Dočkal ve 30. minutě. 3-0 pro Spartu. Takovou hrubku nemůžete udělat. Nikde na světě žádné soutěži. Leda byla rozehrávka. Pak už tam zůstal sám pouze Šurel, který neměl nárok zasáhnout a Sparta přečíslení 3-1 zvládla výborně. Dočkal ten balón, vybojoval pressingem po ztrátě balónu, naběhl si na hloškovou přihrávku a zkušeně uklidil balón k tyči. Milimetrově přesná střela. Sedlák to byl, který šel do nesmyslného rizika proti Dočkalovi na půlící čáře. Ale nakonec na Lišku vsadil a ten zatím obstál. Dočkal. Dočkalova technická rána, tyčí a další gól. Sparta koncertuje. V 35. minutě vede 4-0. Všimněme si toho, jak prošla první přihrávka Dočkala. Tady bude. Štěpanovský nedokázal lépe zareagovat na přihrávku, která mu prolétla mezi nohama a pak Dočkal zase dostal obrovský prostor. Kolem něho 3-4 metry vůbec nikdo. Připravíte si to na zadní tyč a 4-0. Dokonalá trefa. Od začátku bylo vidět, kam se chce Bořek Dočkal trefit. Hry z brojovky pod svá křídla. Pak Klopník to udělal také výborně, bude zakončeno. A nebývá! Zbrojovka se po